13. sezóna ČesRun Tour o minulém víkendu zavítala do Prahy. I když by za normálních okolností po tomto závodě mělo následovat finále na dostihovém závodiště v Pardubicích, pro mnoho z běžců je závod na Ladronce něčím jako vrcholem celé série. V letošním roce si počasí s běžci pořádně pohrálo, museli se popasovat se vším od letních výhní až po pořádné deště. Na Ladronce pršelo naštěstí jen drobně a tak hladkému průběhu závodu nic nebránilo. Bylo vlastně příjemné, že nebylo potřeba kropení z hadic, ale o osvěžení se postarala sama příroda. Praha je tradičně náš největší závod. V letošním roce nám úplně nepřeje počasí, ale jsme rádi, že běžci se nenechali odradit, dorazili a my se těšíme, že si společně dnešní den užijeme. Jak skladba tratí, termín závodu, když už mají všichni řádně natrénováno, i chladnější počasí tradičně hraje do karet rychlým časům. K ním se ale ještě dostaneme. Během dopoledne se na start postavili malí runturáci, kteří odšpuntovali závodní atmosféru i pro přihlížející dospělé závodníky, kteří se na své starty teprve chystali. V rámci pěti startů se na tratě 500 a 1000 metrů vydalo celkem 650 dětí. Nutno dodat, že dětské závody pravidelně nabudí závodní atmosféru jak v jejich rodičích, tak i v řadách závodníků, kteří čekali na závody v dospěláckých kategoriích. Prvním z nich byl v pravé poledne start závodu na 3 kilometry. Na start se vydalo 470 závodníků v čele s favorizovaným Lukášem Benourem. Ten bral vítězství v čase 9 minut a 20 sekund. 11-letá Martina Chudová si následně doběhla pro vítězství mezi ženami v osobáku 10 minut a 59 vteřin a cílový čas tak za mohutného povzbuzování stlačila pod 11 minut, což jí stačilo na 9. místo v absolutním pořadí. Pětikilometrový závod byl okořeněný účastí juniorky fotbalové Slávie, která poskládala 10 dvojic, přičemž cílem bylo vyzkoušet si závod buď coby nevidomý nebo jeho vodič. Obojí má svá specifika a nás velice zajímalo, jak si s výzvou poradí. Tak my jsme s Valentinkou už spolupracujeme delší dobu, už jsme měli spoustu projektů s nimi, hráli jsme třeba i fotbal jako nevidomí, kluci třeba komentovali fotbalový zápas pro Leontinku a pro nevidomí, takže my s nimi spolupracujeme delší dobu. No a teď jsme vyslyšeli tu výzvu, že si to zkusí kluci taky běžet, protože vnímáme, že fotbal není jenom jako na tom hřišti, ale že máme nějakou zodpovědnost vůči veřejnosti a chceme, aby kluci jako poznali, co vlastně ty nevidomí musí překonávat, jaký výzvy, protože pro ně ta kariéra taky přináší nějaký výzvy, musí překonávat překážky, tak aby si to vyzkoušeli. Takže jsme to uvítali a chceme i jako tímto podpořit Leontinku i jako v rámci Run Tour, protože to určitě bude vidět, slyšet, tak chceme, aby bylo slyšet i o Leontince a o věcech, co dělá pro lidi. Na otázku, jestli by si raději vylosovali roli nevidomého nebo vodiče, jednoznačné odpovědi nepadaly. Jako já bych si to rád zkusil, ale on si to chce zkusit víc, takže já mu to nechám, ale je to krutý. Jsem moc ráda, že tato akce vůbec proběhla, protože nejen to, že nás vidí tady běžci běhat takzvaně s našimi klienty, je krásný, že kluci, kteří jsou hrozně mladí, si to vyzkoušejí a vědí o tom, že prostě může být nějaký handicap. A tak, jak možná zaznělo z jejich úst už před chvilkou, je super, že mezi sebou mají takovou důvěru a že to vůbec zkusí. Dá se říct, že tahle vizibilita, nebo že nás někdo někde uvidí, může znamenat to, že budeme k sobě víc ohleduplní, nejen na běžecký dráze nebo tady na Ladronce, a zároveň to, že budeme myslet na to, že máme dávat pozor na svoje oči, anebo možná někdo podpoří nadace Ladronka. A za to samozřejmě děkujeme. Nejen v závodě Puma Run 5 kilometrů si mohli běžci vyzkoušet vloženou výzvu Lidl Vyšťav se Challenge. 100-metrový úsek v druhé polovině trati umožnil běžcům dle svých možností zrychlit a pokusit se dosáhnout 21. času dané distance. Měli tím možnost v rámci oslavy 21 let působení společnosti Lidl na českém trhu vyhrát multifunkčního kuchyňského robota. Pravdou je, že mnoha běžcům už síly na jakékoliv vložené zrychlení nezbývaly, ale našli se i superhrdinové. Cílovou pásku jako první absolutně protěl Jiří Homoláč v čase 15 minut a 34 sekund. O více než 2 minuty později se v cíli objevila i vítězka ženského závodu Kateřina Kašparová. Ačkoliv tomu počasí nenasvědčovalo, série Run Tour získala nového partnera, značku Rexona. Vzhledem k tomu, že má většina české populace sedavé zaměstnání, je cílem lidi motivovat k pohybu. Přesvědčením značky Rexona je, že z pohybu musí mít sportovci radost a snaží se jim i používáním jejich produktů aktivity zpříjemnit.
A protože letošní Ladronka nebyla úplně horkým závodem, mohli se návštěvníci stánku Rexona zahřát jiným způsobem. Vyvrcholením sobotního programu byl závod Czechran Tour 10 km. Aby pořadatelé eliminovali vzniklý odpad, po olomoucké premiéře zopakovali aktivitu Trefto pro Leontýnku. Princip byl jednoduchý. Přiběhnout, vypít, hodit, trefit se. Za každý kelímek pak tradiční podporovatel Jenda odvedl 2 koruny na konto nadace Leontýnka. V cíli se první objevil René Sasin v čase 31 minut a 2 sekundy. Třetí Jiří Homoláč finišoval o 0,5 minuty později. Nejlepším ženským výkonem byl cílový čas Hany Homolkové. Ten se zastavil na 35 minutách a 52 sekundách. Se svým časem byl nakonec spokojený i starosta městské části Praha 6 Jakub Stárek a snad i tenistka Bára Strýcová. Mám po závodě 10-kilometrovým. Bylo to celkem dost náročný, to tempo začalo se dost jako z hurta, myslela jsem, že to nevydržím, ale držela jsem si to na 4.30, takže dneska se běželo tak jako zvláštně, byla zima, takový jako asi chrlý počasí, ale dobrý, zvládla jsem to a jsem moc ráda, že začínu další běh na Run Tour. Z emocí ostatních účastníků bylo patrné, že ač podmínky hrály ve prospěch rychlých časů, nebylo to zadarmo. Dobrý, krásný závod, bylo to náročný. Ale... Já poprvý, takže zajímavá zkušenost, ale zvládli jsme to. Ty jo, paráda. Dneska skvělý. Bylo skvělý. Jako každá tady ta tuga. Fotku pošleme tátovi, aby na nás byl pyšný, že jsme to zvládli. Amazing, was really good. Yeah, and the weather was really nice. Spokojená, jsem víc tak spokojená. Očekávání. Ale byla trochu zima, naštěstí se to dalo rozpohybovalo. A krásně teď pocit nádherné. Výborný, perfektní. Bylo to náročný, ale nádherné počasí. Perfektní! To chtěla pod hodinu a poprvé se to povedlo, takže jsem spokojená. Já dělám inspiraci 2 měsíce běžím, nenáviděla jsem běh a tohle je můj první závod. Mám Instagram a posílám to všem kamarádům a všem, co to jako inspirovalo. Protože začal běhat taky a potom to je. Běhejte taky! V rámci vyhlášení došlo i na předání šeku pro nadaci Leontýnka na úctyhodnou částku. Jsem ráda, že jsme mohli přijmout šek od nadace ČES. Finance více než 50 tisíc budou použity na neurorehabilitace prospělého 4letého Vítka a doufám, že mu pomohou do života k lepší samostatnosti. Ačkoliv se sezóna už blíží ke konci a před námi jsou ještě jeden pravidelný a jeden náhradní termín, není na místě povelit s tréninkem. Pořadatelský tým v Invenci rozhodně nekončí. Klasická Run Tour se nám blíží pomalu ke konci a my pro vás máme na příští rok novinku. Budou to 3 závody Run Tour Winter Edition v městech, které dobře znáte, v Českých Budějovicích, v Praze a v Olomouci. Všechno v teple vyhřátých pavilonů s běžeckým veletrhem, takže se dozvíte vše, co k běhání potřebujete. Jednotlivá místa a termíny zjistíte nejlépe na webu www.run-tour.cz/winter. Registrace už běží, tak ať je neprošvihnete. Na klasickou Czechran Tour se registrace otevřou po posledním závodě v Brně, a sice v pondělí 4. listopadu ve 12 hodin. Nám už nezbývá, než se s vámi rozloučit záběry na nadcházející závod na dostihovém závodišti v Pardubicích, a to už za 2 týdny, v sobotu 19. října. Budeme se těšit na shledanou, protože Czechran Tour je radost běžet.